čus, vítám vás u dnešního videa a dneska je tady se mnou Kubéčo. Čus, Globus. A dneska je středa a jdeme na výlet do Lomu Amerika. Teďko je nějak několik je Kubéčo hodin. 8.03. Je. A tam je to blízké, kde to vykrát. Je 8.03. Jsme teďko v metropoli, ještě tady jsou všechny obchody skoro zavřený. No a tady to videojko by se chtěl udělat takový sestří. Něco takového jako v Anglii, ale aby prostě jsem tam moc nemluvil, jenom prostě ukážu, kde jsme byli a tak. Nikdo tady vůbec není, jenom my a nějaký pár slovíčků. Nějaký kamarád. No a takže uvidíme se za chvilku. I'll be the fight against your fears, forever here to save those tears.